Ahoj, tady Pavel z Majtes.cz. Předem tohle videa mám chci poděkovat. Už mám nějakých 500 odběratelů za 14 dní, což mi připadá docela dobrý, nečekal jsem to. Takže asi vás to zajímá. Takže doufám, že budeme pokračovat v nějakých zajímavých videí, co vám přinesou aspoň nějaké informace o tomhle autě. Určitě nás čeká nějaká teďka jízda, pojedeme do Brna zpátky, uvidíme, kolik to najde po dálnici, takovýhle blbosti. Chtěl bych se věnovat hodně tomu park asistentu, protože to spoustu lidem leží v žaludku. Park asistent, ne park asistent, nevím, posoudíte sami, natočíme video, uděláme nějaké umělé překážky. Určitě se budu věnovat ještě i tomu autopilotu, že další taková věc, která hodně lidi zajímá. A děkuju vám za super komentáře, jsou tam hezký komentáře, jsou tam samozřejmě hejtři Tesly. Já už se musím jakoby smát, protože snad žádná jiná značka v těch lidech nezbuzuje takovýhle reakce a nutno se furt vyjadřovat k tomu, jo. Ale asi to o té značce i taky něco svědčí, že prostě, nevím, buď přinesla něco těm lidem, čeho se relativně bojí, nebo já nevím, vždycky tohleto hejtování vzniká z nějakých možná i obav, nevím, jo. Nechci to hodnotit, já třeba nebudu hejtovat Škodovku, nebo prostě to. Za mě je to taky hezký auto, taky bych o tom mohl mluvit, jaký mají infotainment. Škodováci říkají, že parkovací asistenty nebo ten Vision tady Tesla je k ničemu, ale zase než na Škodovce naběhnou ty kamery, tak ten frér s tou Teslou dávno zaparkuje. Že? Takže jo, takže jako je toho hodně, co jsem teďka pohltil i těch videí, třeba Hoffy, kterýho Hoffy si říká někde tamhle ze severu, měl Teslu X, teď si koupil Škodovku, připadal mi s těma názorama takový jakoby ojedinělej oproti všem, který buď hejtujou teda Škodovku nebo Teslu, tak mi to připadalo takový jakoby vyvážený, měl zkušenost s tou Teslou, jako byla to taková ta si prvotní zkušenost, která nebyla úplně dobrá, teď má tu Škodovku a jako kdyby mu to nějak vlezlo na hlavu, nebo já nevím prostě, a už zase taky už přistupuje k tomu hejtění té Škodovky docela solidně. Jo, už tam není takový ten nestranný názor, už je prostě Škodovka, už je teda Tesla jako jebka a tak. Takže OK, on si možná teďka koupí Tesla model Y, tak uvidíme, co na to řekne. Jo. Má snad objednanou nějakou Sherry, tak já tomu fandím a doufám, že se mu to bude líbit. Ale to prostě o tomhle to video nebude. Určitě bych vám teďka chtěl představit ten infotainment jako takovej, hlavně asi lidem, kteří se chtějí nějakým způsobem rozhodnout, hltají teďka ty videa, co prostě, jak to vypadá, co to dělá, takovýhle. Možná, že se toho trošku i bojí, protože ta Tesla opravdu má jenom ten velký display, ale myslím si, že spousta lidí, který do toho sedla, tak už po pár kilometrech tak si na to zvykla. Jako. Já jsem sice dodělal nějaký displejíček, ale musím říct, že jako jsem si velice rychle zvyknul a ani bych to třeba nepotřeboval, ale prostě jsem zase takový hratička, mám rád, když tady něco je, tak jsem si to přidal prostě, jo. Ale není to, že by to auto nebylo dodělaný, nebo takhle, co tam taky poslouchám ty názory. Za mě to auto prostě tak, jak je, užitný a dodělávat se rozhodně nemusí, ale tak to bych mohl říct o Kodiakovi, kterýho jsem si koupil a měnil jsem tam analogový budíky z digitální, taky bych mohl o něm říct, že je to nedodělek, že jo. Nebo prostě cokoliv si v tom autě přidáte, dáte si lepší rádio, nebo já nevím, jako vždycky se to dělalo. Jo, a teď najednou, když se to dělá u Tesly, tak je to prostě nedodělek a mělo by to tam být a není to tam a nejsou tam čulíky a takovýhle. Prostě je to jiný, to je jedno. Takže to by byl takový úvod. Přejdeme na ten displejček. Já vám ukážu stručně teda, co všechno to umí. Doufám, že nebude to video dlouhý. Takže mrkneme na displej. Tak, tohle je vlastně pohled na displej jako takový. Tohle se vám prostě objeví, když do toho auta vlezete. Ten displej se dá rozdělit na několik jakoby částí. První určitě, ta, co vás zajímá nejvíc při jízdě, je tato část s tím autíčkem, kde teda za jízdy se vám vlastně objeví tam provoz. Tady vidíte nějaký základní ikony, prostě si máte světla, pásy a takovýhle věci. Tohle to nás zajímá při jízdě nejvíc, kolik jedete, tady co máte zařazíno. Tady se nám ukazuje za jízdy takový stavový řádek. Já tam zkusím teďka takhle. Jo, tady přesně nám to ukazuje rekuperaci, anebo kolik prostě jakoby ubíráte, nebo jakým výkonem jedete, jo. Neukazuje to tam čísla, je to prostě jenom taková linka a zobrazuje tady zeleně rekuperaci.
doprava prostě výkon, který ubíráte z baterky nebo jakým jedete. Ještě je tady jedna věc taková, kterou třeba úplně třeba všichni nevědí, ale tady pokud se vám nakraje objevějí tři tečky, tak vlastně to znamená, že baterka není jakoby dohřátá, nebo že se vyhřejvá, jo? Takže když sednete do auta a je zima, tady vám svítí tři tečky, tak to znamená, že ta baterka není ideálně zahřátá, buď se teda zahřejvá předtím, než dojedete na supercharger, anebo prostě se zahřívá za ty jízdy asi nějakým způsobem. Tak, další, co tady vidíme, čtení značek, určitě jakoby dobrý, zatím co mám zkušenost, tak čtete úplně superově ty značky, někdo říká, že to neumí, nebo ne, mně se s tím nestalo, že by to nepřečetlo jakoby nějakým způsobem značku, nebo by snad jelo podle nějaký starý značky, což jsem jako někde viděl. Tady máte baterii, můžete takhle lehkým klikem přepínat na kilometry. A to by bylo tomuhle. Objevovaly se nám tady nějaký hlášky nebo něco takového. Tohle to je teďka Park Assistant, je to ten Vision. Tak k tomu se asi vrátíme, není to úplně ideální. Už teďka vidíte, že jakoby stojím v bráně a nestojím. Že jo? Takže tak, tady se nám ukazuje data nějaký o jízdách, máme tam tady ty tripy. Můžeme vlastně tady tři obrazovky přetočit, buď tady máte rádio nebo Spotify, co si pouštíte, a tady je potom zobrazený tlak v pneumatikách. No, hlavní, ta největší část, většinou tam máte takhle mapu. Mapa se dá přepínat i na satelitní mapu. Já teda při jízdě používám přednostně tuhletu mapu, tu základní. Je to pro mě přehlednější. Máte tady dopravní informace. Jo, můžete si prostě orientaci té mapy podle toho, jak vám to vyhovuje. Tak, tohle to je mapa, tady se samozřejmě zadává, kam chcete navigovat. Tady máme nějaký hodiny, na který když kliknete normálně, když tam jsem připojený k telefonu, teď tam nejsem připojený telefon, tak tam mám svý jméno, mám tam svůj profil, podle kterého se vám přenastavuje to auto. Jo, to tam teďka samozřejmě není. Tak, to je k té hlavní obrazovce. No a co se týče ovládání vozu, tak tady máme prostě dole nějaký řádeček, ten si můžete navolit. Tady ty aplikace, co tam mají být, si můžete nastavit jednoduchým přetáhnutím. Tak samozřejmě základ je klimatizace, stačí kliknout sem, můžete ovládat vpředu, vzadu, co se vám zlíbí, vyhřejvání sedaček, většinou asi stačí na auto, už nemusíte nic dělat, jo, vyhřejvaný volant. Má to teďka nově nějaký automatický režim, úplně nevím, proč má vyhřejvaný volant automatický režim, ale budiš, asi to třeba v zimě bude nějak fungovat, já si to prostě chci zapnout, jestli to chci zapnout a ne, že mi toto auto dělá samo. Máme tady nějaký biohazard, to je vlastně, že vám kompletně přefiltruje vzduch v kabině, anebo vlastně i to, že nenasáváte zvenku žádný prostě plyny nebo tak. Ten HEPA filtr funguje opravdu dobře, jako jo. Fakt to funguje vůbec v Praze, když jedete za někým čudákem, tak nic necítíte. To je fakt jako snad ty první auto, v kterým to takhle funguje, bych řekl, jo. Neměl jsem to nikdy takhle, jo. A přesto, že jsme jezdili jako v nějakých prémiových značkách. Tak, co dál nás zajímá, tak to je vlastně tady na tu ikonu jakoby autíčka kliknete a tady je vlastně celé to ovládání toho auta jako takový. Takže první záložka ovládací prvky, kde si nastavujete všechno od světel, zrcátek, otevírání tady přihrádky, stěrače, tady máte nastavení, co si dáte, když chcete nastavovat zrcátka nebo volant, tak si na to kliknete, nastavuje to pak na volantu, levým tlačítkem, tak to je všechno. Pedály řazení, máme chill, standardní. Já jsem začínal na ten chill, protože se mi zdálo, že to je dobrý. Nicméně už na ten chill nejezdím. Podle mě v té spotřebě snad není ani moc rozdíl. A snad se mi zdá, že na ten standardní mod možná žere míň. A jako ten chill je takovej, nechci říct unavený, ono je to furt masakr, jo. Ale prostě když mám ten výkon, tak ho tam mám na ten standardní a uvidím. Já chci schválně udělat cestu, třeba udělám nějaký okruh 50 km. V jedné chvíli, kde to zkusíme na ten chill i na ten standardní a schválně uvidíme, jaký rozdíl ve spotřebě, jo, jestli vůbec nějaký bude. Režim řízení, klasika, sport je docela tvrdý, jo, to je prostě tuhost řízení, standard je prostě nejlepší.
režim zastavení a máme to teďka na tom podržet, maximální dojezd, je to prostě to řízení tím jedným pedálem, což je prostě podle mě nejlepší, nic jiného nepoužívám. Jo, tady si můžete zapínat nějaký režim přívěsů a asistentu jízdy v terénu. Tak, nabíjení. Zde nastavujeme nabíjení, zase nastavíme si tady tím černým limit, do kolika se nabíjet. Říkám, každý jak uzná za vhodný, nemá se to nabíjet do nějakých 100% pravidelně. Každopádně jsem si všiml, že spousta lidí se diví, že když to nabije do 100%, tak se jim tady vyjede hláška, že by prostě rekuperace omezená, jo? Je to logický. Tu baterku, když máte do 100% nabitou, on je tam sice nějaký od výrobce ještě nějakých pár kilowatt, které nechanej pro nějakou ochranu té baterie, ale na to vy se nedostanete, na to si tímhletím nešáhnete. Takže když to nabijete do 100%, tak je logický, že prostě rekuperace je omezená, protože vy do té baterie v tu chvíli nic nedostanete. Jo? Myslím, že ta hranice je na 90%, protože když to nabijím na 88, tak mi to tu hlášku nedává, a když to nabiju na 90, tak už jí dá. Takže myslím, že ta hranice té omezené rekuperace je na 90%, takže v tom běžném provozu se stejně nevyplatí nabíjet navíc než na těch 90%. Autopilot. Máme tady ten základní autopilot. Za mě bohatě to teďka stačí na to, abych si mohl přijet z pruhu do pruhu, aby to udělalo samo nebo zastavilo na červený, to nepotřebuju. Dá se to používat opravdu na té dálnici, je to spolehlivý, na té dálnici to plní svoji funkci, uděláme o tom video, ukážu vám to ve městě všechno, tam už je to takový horší, jo. Ale prostě tohle já beru jako nějakou beta verzi, jo. Není to, že to auto si kupujete v té beta verzi, konkrétně tenhle ten autopilot, prostě furt se to vyvíjí a vy jste z tomu, že Tesla je nejdál. Když si podíváte na nějakou ID5 a zkusíte si tam ten jejich autopilot, jo. V uvozovkách, furt mluvíme v uvozovkách o autopilotu, ono je to nějaký line assist a adaptivní tempo na dohromady, jo. Tak je to tragédie, to fakt jako to auto odjede někam úplně jinam a hotovo, jo. Takže opravdu Tesla je v tomhle nejdál a asi i bude. Už v dnešní době to bude přebírat nějakým způsobem Ford, nebo budou dávat Fordu podporu, snad i Chevroletu, takže určitě budou ty automobilky, co se k té Tesle připojí nebo si od ní vemou tu podporu, tak budou asi jako na tom líp než ten zbytek světa. Jo. Tam jim fakt jako hrozně ujel vlák prostě. Jo, tady nějaký základní prostě nastavení, nebudeme se ke všemu vyjadřovat. Můžete si tady nastavit i odchylku tachometru, jakoby, jo, což, takže tady vidíte, že vlastně Tesla neskresluje. Když bych chtěl, aby zkresloval, tak si tam něco nastavím, jo, třeba pro nějakou bezpečnost, já to nechci, proč. Jo, varování maximální povolení rychlosti, jasně zase můžete si nastavit nějaký limit, rychlostní limity, jo, nastavit limit, blablabla, nic jakoby prostě autopilot. Jediné, co tady jsem někde viděl, že si vlastně nastavíte někde náhled vizualizace plně autonomního řízení, jo. Což je docela hezký, začnete tam vidět ty semafory, značky a takovýhle věci, což v tom normálním modu není. Tam vám to třeba ukáže, co opravdu on dokáže v reálném čase zpracovat, to auto. To je úplně neskutečný, co on opravdu dokáže přenést v reálném čase na ten displej. O tomhle se prostě Škodovce jenom sní, jako jo. A dlouho asi bude ještě, jo. Takže nicméně viděl jsem teďka nějakou Vision 7S, ono už je to jakoby deal, ale i tam je vidět, že vlastně Tesla v tomhle určuje nějaký trend, jo. Všichni tam jdou ty tablety prakticky stejný. Ať už je to Lucid, Byte, ty nový auta, tak Škoda 7S nebo Vision 7S, to tam má taky ten tablet. Sválně se podívejte na nějaký video, kolo je to týka na netu. Nicméně si myslím, že pokud to auto se bude v takovýhle verzi vyrábět, tak bude stát nějakých 5 milionů a ty lidi stejně utečou zase k Tesla. Jako jo. Tak, zámky, nic, zase jenom prostě nastavení nějaký dětský pojistky, kdy chcete, aby se vám to zapínalo, vypínalo a takovýhle, světla, jo, automatika, všechno. Opravdu na té Tesla si nastavíte všechno na automatiku a už to tam necháte a všechno to funguje prostě, jo. Zobrazení, můžete si tady světlo z displeje, vlastně i ten malý displej reaguje vlastně na tohleto, že ten malý displej se vlastně zesvětluje stejně jako ten velký. Já to mám relativně stažený, nemám rád, když to úplně jakoby září. Máte tady vlastně ten automatický mod, den, noc. Když to nechcete automatický, tak prostě dáte tady tmavej a můžete mluvit v tmavém modu nebo v tom světlým. Já to mám auto, režim čištění obrazovky jasně zapnete,
můžete čistit obrazovku, potom to podržíte 3 sekundy, jo, a zase jsme tam. Tak, nic dalšího, jazyky, takovýhle věci se tady jakoby nějakým způsobem řeší, ještě nic, a klasické nastavení, 24 hodin, jestli chcete zobrazení v procentech, v kilometrech, je lepší to pak tady si klikat, když to potřebujete, kilometry, míle a tlaky a takové věci, jo. Počítadla kilometrů, klasický prostě tripy, máte tady k dispozici dva nějaký tripy, který můžete mazat, potom vlastně v tom stavovém řádku, který máte tady, si můžete zvolit, jestli to chcete zobrazovat tady v tomto, já to tam mám nějakým způsobem, jo, když bych ho třeba odendal odsaď, tak mi tady zmizí, jo. Tak, to je tohle, navigace, nic asi, hlasitost navigace, automatická navigace znamená, že to auto se vlastně naučí, když jezdíte do práce a každý ráno si do toho auta sednete a jedete do práce, tak on vám automaticky nastaví tu adresu té práce, už to prostě ví. Zase v práci, když si sednete do auta, tak automaticky vám nastaví cestu domů, někdo to chce, někdo ne, jo, plánování tras, online navigace, prostě nastavení navigace, nebo se tomu dál vyjadřovat, bezpečnost, sentry mod, jasný, sentry mod je prostě dobrý, když si nejste někde jistý, zapnout si to tady na tom displeji, a když si nejste jistý někde, kde zaparkujete, tak můžete to auto kontrolovat vzdáleně z aplikace, jo? Když to máte vyplý, tak to samozřejmě nejde. Já to mám teďka vyplý, protože parkuju doma a dá se to tady nastavit, že mimo domov zaplý, jo, mimo práci, mimo oblíbená města, můžete to vypnout tam, kde prostě jste si jistý, tak doma v práci to třeba vypnete. Nějaký délky klipu, vždycky to nahrává, tak tam můžete, jo, detekce pomocí kamery, nastavení toho sentry modu, palubní kamera, zase můžete si dát, tady mám prostě vyplou, nepotřebuju, ale jsou tam třeba zajímavé věci, jako když si dáte, já nevím, manuálně, tak třeba při zatroubení, že to nahraje prostě dění v kabině, jo, a takovýhle věci, což je možná pak třeba při nehodě nějaký dobrý, nějaký dokazování, zatím to všechno vyplý. Jo, tady se pak spravují klipy, co se vám ukládají na to. Režim omezení rychlosti, nic, ochrana proti přehrátí kabiny. Jasně, když vyjdete z auta, pálí na to slunce, můžete si dát ochranu kabiny, jakoby, aby se vám nepřehřívala, a tady si nastavit nějaký přednastavený stupně. Zatím nepoužívám, nebo měl jsem to, teď to nepoužívám. Bezpečnostní alarm, jo, Joe Mode, už jste o tom asi určitě slyšeli. Veškerý ty upozornění, co vás auto pípá, tohle, když dáte Joe Mode, tak jsou stišený. Když nedáte Joe Mode, tak jsou docela hlasitý. Já to mám normálně nastavený na Joe Mode. Jo, blbý je třeba, děcka tady v té zábavě mají rádi to prdění a takovýhle věci. Tak když dáte ten Joe Mode, tak je to potichý, jo, ale k zábavě se asi, to o tom natočím asi pak samostatný video, protože tam je toho víc a to video by pak bylo hrozně dlouhý. Tak, servis. Tady jsou návody, když jdete mít auto, zase dáme režim mytí vozů, kliknete na to, ono se vám nic to vlastně neudělá, jenom přepnout do režimu mytí vozů, takhle to můžete to jít umýt a pak dáte ukončit režim mytí vozů a ono se to ukončí. Je to z toho důvodu, kdybyste takovou asi tlakem třeba zmáčkli kliku nebo něco, jo, tak abyste vám neotevřeli dveře a nezačalo vám to nějakým způsobem do toho. To byl servis, kola pneumatiky, nastavujete zde kola, co máte, my máme 19 Gemini, teď bude nová aktualizace, kde bude vlastně i kolik jste na nějakou danou sadu kol najeli, to bude taky docela takový zajímavý údaj, náhledy z kamer, nic nezajímavý. Tak, software sám o sobě, jo, co máte v autě, jakou verzi, tady máte vinko, to si asi pak trošku rozmažu. No, tady je aktuální verze, poznámky k verzi si můžete dát, vidíte, co vlastně tam je nový. Jo, tady byla ta 23.12.11, byla docela velká ta aktualizace, přijeli tam nějaký texty, ovládání vlastně tím pravým tlačítkem, body zájmu, nějaký zoom, prostě si můžete tady o tom nějakým způsobem potom přečíst, co vás jakoby zajímá, co se vlastně přidalo. Jo. Co měl software. Tak před volby aktualizace softwaru stačí standardní.
a tady pak máte, souhlasíte s nějakým sdílením dat, co to auto vlastně je možný poskytovat, aby poskytovalo vlastně Tesle, tak tam si nastavíte, co chcete, jo, aby jakoby sdílelo a takovýhle věci. Upgrade jako takový. Jo, teď vidíme, že nic není. Tady se dají i dokoupit, když to tam máte neaktivně, jak se dají dokoupit nějaký ty buď ty prémiový data, nebo akcelerace a takovýhle věci. Takže tohle je ten základní displej. Pak tady máme tyhle tu záložku. Tady už je vlastně jakoby nějakým způsobem obsáhla ta zábava, jo. Zase tady máme nahoře nějaký základní věci, které si když tak můžete takhle jakoby přetáhnout místo těch věcí, co tam mám já, jo. Ale já na to nějakým způsobem na tohle nešahám a když to chci, tak to mám tady a tady si to zapnu, jo. Takže zase tohle to využívám doopravdu na telefon, Spotify, rádio, kamery. Tady mám nějakou záložku o těch spotřebách a takhle, jo. To jsme ani nevím, jestli jsme to prošli. To tady někde, jo, to musím musít takhle, no. Jo, to už jsem ukazoval vlastně v nějakým způsobem v té prvním testu té spotřeby, kdy tady nějaký správce energie, vždycky to funguje na nějaký tři nějaký úseky 10, 25, 50 kilometrů. Je to takový zvláštní, není to úplně jak jste zvyklí, že vám auto ukazuje okamžitou nějakou spotřebu, hele, beru 30 kW, šlánu jsem na to, jo, zase dobí minus 5 třeba, tak to tady není, tady se vám ukazuje, když chcete úplně jakoby tu nejkratší možnou variantu toho, co vám to v té době žere, tak je to vlastně těch úsek 10 km a těch 10 km to vždycky nějak zprůměruje, nicméně tady na tom displeji vidíte, jakým způsobem teďka třeba jedete, jo, takže něco se tam odhadnout dá. Nicméně to je vždycky prostě v těch úsekách jenom, jo. To samý průměrná spotřeba. Tu pak vidíte i tady nějak celkově, jo. Teď jsme za 2500 máme nějakých 165 Wh na kilometr. To je spotřeba, máte tady parkování, o tom už jsem taky mluvil. Parkování vám ukazuje vlastně všechno od doby, kdy auto zaparkujete a než ho znovu aktivujete, tak vám ukáže, co všechno to auto jakoby spotřebovalo. Když tam máme třeba ten Centrimod, tak vám tady něco ukáže spotřebu, ale Centrimod prostě za dobu 8 hodin to stálo, měl jste ho aktivní, spotřeboval vám to prostě 2% nebo procento z baterky. Jo, nebo prostě když koukáte, jste někde zaparkovaný a koukáte na film nebo něco, tak vám to tady ukáže ten čas na té obrazovce a takovýhle pohotovostní stavy vozidla. To je třeba i v tom je třeba i ta klimatizace, když si necháváte klimatizovat v době parkování ten vůz, tak tady jsou, jo, ne, to vlastně tady ochrana proti přehrátí kabiny. Jo, takže tady se vlastně zhlukují ty data o tom, co vlastně to auto spotřebuje v době toho parkování a samozřejmě pak, když se na to podíváte, bude se vám znát, že jakoby to auto nějakým způsobem žere, tak je to pro vás i ten údaj, kde jakým způsobem nějak uberu něco, abych si zachovával víc té baterie pro tu jízdu, jo. Ale není tady nic, co by v zásadě jakoby hodně ubíralo procenta. Samozřejmě to klimatizování té kabiny asi, jo, když budete stát dlouho a Centrimod asi, jo. Jinak nic jakoby vám od ty procenta neubírá. No a jízda jako samotná. Tady máme nějaký data z jízdy poslední. Když si naplánujete jízdu, tady vám vlastně ukáže jakoby dojezd, procent, který si překliknete, teď mě to zmizlo, omlouvám se, když si překliknete, já klikám na baterku, aha, tak to jo, musím přesně na ty kilometry, pardon, tak vám to ukáže v kilometrech, já to mám radši v procentech, naplánuju si trasu, on vypočítá nějaký profil trasy, možná počítá i trošku i s počasím a se spotřebou jakoby z poslední jízdy a vypočítá vám nějaký takovýhle grafík. A vy vlastně vidíte v té době daný, jestli se pohybujete nad tím limitem, co on vypočítal, nebo plot. Jo? A pak vám tady samozřejmě ukazuje, že v době řízení spotřebovalo prostě kolik procenta baterky, klimatizace, předevřev akumulátorů, převýšení a vše ostatní. Jo? Takže tady vám to ukazuje v té době jízdy, co vlastně spotřebovalo tu energii. Většinou nejvíc na klimatizaci a na řízení samozřejmě, na řízení jako takový. Pak tady ještě je okýnko, kde se vám ukazují tipy, jak zoptimalizovat vlastně tu cestu jako takovou. Když třeba moc akcelerujete, tak vám tady napíše, abyste se drželi při zemi a dojedete víc, nebo něco takovýho, jo? Tak, to je trasa, výpočet tu máme, teď to samozřejmě nebudu ukazovat nic, není tam naplánovaná žádná jízda.
aktuální. Tady máme od posledního nabití. Spotřebovali jsme 37% a jak jsme se vlastně k tomu autu chovali. Takže klimatizace, vidíte, že nad odhad jsme byli plus 2,9%, já většinou jednu nějakých 21 nebo 19 stupňů, takže já mám radši chladnějc. Převýšení, že jsme nějaký minuli a vše ostatní, nabíjení telefonu třeba tady a takovýhle věci. Takže tady to pak vidíte, jakoby jo, jízda do kopce během jízdy vám vzala něco víc, jo, tady jsou ty typy, agresivní akcelerace třeba. Tak. To je k tomu ještě asi zásadnímu. Tady samozřejmě můžeme ovládat zvuk, buď můžete takhle, tady jsou šipičky, anebo můžete rovnou takhle, můžeme si pak nastavit i balanc nějaký a takovýhle věci, vyvážení a to, ale myslím si, že v základu vůbec to audio tady je fantastický. Je fakt v té Y-C rový doby 2023, vím, že třeba předešlý auta, ty první trojky třeba takhle neměly tu hudbu úplně tak dobrou, ale teď je to fakt pecka. Já musím říct, že ten audiosystém je lepší než možná Bose od Audiny, co jsme měli. Jo. S tím jsem hrozně spokojený. Tak, co dál? Tohle to už vlastně všechno spadá. Jo, ještě kamery, ty jsou taky perfektní. Já třeba hodně používám k parkování ty kamery. Mě úplně ten park asistent a vůbec všechny senzory, ať jsem to měl v autech nebo ne, já to beru jako nějaká věc, co vám tady zve prostě. Jo, ale když mi to zastavuje na nějakých 15 cm od auta, jako běžný ty parkovací senzory, a vy parkujete v Praze, těch 15 cm je fakt důležitých. Takže spíš, když mám možnost, tak se orientuji podle té kamery a rozhodně nekoukám prostě na nějaký čidla a na nějaký vision. Prostě to pro mě není podstatná informace, zve to furt, mě to prostě někdy i rozčiluje, jak by to bylo bez toho, jak by to možná bylo lepší. Jo, fakt ty kamery jsou důležitý, nemáte tady teda 360, ale zase, když bych zařadil zpátečku, jo, a pak nějak couval, tak to tady ukazuje ještě linky, teď to teda ne to. Teď nám to neukazuje. Jo, my máme ten klíček, jasně. Takže teď nám to neukazuje, takže nic. Ale by ty boční kamery i tohle, můžete si to zobrazit i za jízdy, jo. Můžete na to koukat i za jízdy. A prostě to tam zůstane. Když dáte blinker, tak se vám prostě nějakým způsobem objeví vždycky ta strana, ten mrtvej úhel, kam vlastně zatáčíte. Tak jo, tady mi to ukazuje, nemám prostě teďka tady klíček, mobila jsem si vypnul Bluetooth, takže nepoužívám teďka to, takže se nemohu ani se rozjet. Takže k tomu je všechno, kdyby se vám náhodou někdy tenhle systém kousnul, jakože mně se to nestalo, ale je na to prostě dvouhmat na volantu, zmáčknete levý, pravý tlačítko, promáčknete ho jakoby dovnitř, podržíte dokavať, obrazovka nesčerná, ukáže tam logo, za chvilku to vyjede a je to jo. Viděl jsem, že už to někdo dělal, já to auto mám 3 měsíce a ještě se mi nestalo, že by se to nějak zadrhlo nebo prostě cokoliv, jo. Ten systém je fakt jako hrozně rychlej, hrozně se mi to líbí a i za ty jízdy, jak máte v klasických autech třeba problémy na něco se trefit, tak mě to tady prostě problém nedělá. A i za ty jízdy jsem schopný ovládat základní funkce na tom displeji. Přece ty tlačítka fakt máte velký a to, co potřebujete, si fakt jste schopný ovládat tady a nedělá vám to po chvilce problém. Hrozně rychle si na to zvyknete. Já jsem z toho měl taky strach, jo. Já taky prostě, ale byl tady nějaký tablet, čudlík tady není nebo něco. Vždycky jsem byl zvyklý v Audině, v Cayenne, tady byl prostě sloupek, tam byla miliarda tlačítek. Mohl jsem tam dělat úplně všechno. Ve finále jsem používal dvě věci, jo. Ve finále je to všechno zbytečný. Všechny ty tlačítka tam jsou zbytečný, akorát vás to rozptiluje. A říkám, vždycky jsem si objednal všechno, co jsem mohl a ve finále jsem to pak nepoužíval. Takže tím nechci hájit, jako že by byla tady Tesla nějak holá, že tady nemá tlačítka, tím to nechci hájit. Někdo je prostě chce, někdo ne, já jsem hledal tu změnu a tohle ta změna je a mně se to v tuhle chvíli hrozně líbí a celý to ovládání přes tohle je prostě pecka. Je fakt pecka, pokud hejtuje někdo do Tesly, nějaký škodováci, tak si vyzkoušejte obě dvě ty auta, já jsem to měl jsem to prakticky hned po sobě, měl jsem i to RSO a když mi zhasl displej na 5 minut, jako jo, tak jako dobrý, jo, tak jsem čekal. A už jenom jedna tahle zkušenost mě tak odradila, že ve finále mě dorazil jejich aplikace, kterou teda teďka upgradeli, jo, nechci to, nevím, jak to je dneska, ale myslím, že to stejně není tak, jak to má Tesla. Takže pokud to někdo hejtí, tohle auto, tak by si to fakt měl vyzkoušet, jo. Jak to všechno funguje, tohle je pecka. Tohle je fakt jako pecka. A v dnešní době, jak říkám, Tesla udělala nějaký trend tohodle
a zbytek prostě výrobců to začíná kopírovat. Jo. Nevím, jestli Škodovka to opravdu uvede ten Vision 7S, nebo jestli to bude nějaký jejich koncept, mít tam takovýhle tablet, je to hodně podobný. Podívejte se dneska do toho nového Bidu, podívejte se do toho Lucidu, všichni mají tyhle ty tablety, jo. Všichni. Takže říkám, asi to není zas tak špatný, když to tam teda pak nakonec zrvou všichni, jo. Co se mi líbí, rádia, máte mraky prostě tady rádí, výběr, nepřebrný množství všeho, Spotify je fantastický, určitě si zaplatíte, když budete mít to auto, určitě si zaplatíte tu prémiovou konektivitu, za těch 199 Kč to stojí, máte jednak Spotify prostě k dispozici, jednak máte ty online data na tu mapu, což je taky pecka, máte tam ten provoz nějaký a takovýhle věci. Jo, takže to stojí za to, za těch 199 Kč dneska prostě, co si za to koupíte, asi nic, no. Jo, takže tohle celkově asi za mě všechno, za mě je to hodně povedený a fakt se to dobře ovládá i při té jízdě, máte to všechno po ruce, vlastně tak, když se opřu a vidíte tu moji ruku, tak je to vlastně, došáhnu s přehledem sem, rameno mám opřený a došáhnu s přehledem sem, samozřejmě za jízdy vás zajímá jenom tohleto. Jo, budete prostě používat tohleto a na tohle si ani nespomenete, tady si nastavíte klimu, vlastně nejčastější, tady prostě na autíčko za jízdy nic nenastavujete. Všechno si to nastavíte jednou a pak už fakt na to nemusíte šáhat, jo. A všechny zbylé informace máte tady, já už je teda mám tady i na tom malém displeji. Furt se mě ptají lidi, jestli je to nějaký přínos. Hele, přínos, je to takový malinký displejček, a zdržuje nějaký základní data, který já třeba tady, když chci kilometry, tak musím za ty jízdy překliknout, jo. Já to udělám za jízdy, ale proč, tam na tom displeji to mám jakoby v oboje, jo. Ukazuje mi tam třeba ten trip mezi těma autama, což je taky důležitý. Tady, když si to pak nastavíte, tak to ukáže tady, jo. A už s těma očima musíte takhle jako dolů trochu, jo. A já to mám tady na tom displeji. Takže to jsou, říkám, někdo chce, někdo nechce, každýho věc. To samý tak v pneumatikách, na to asi nekoukáte každý tak často, ale zase je to ta informace, pak je tady dole a máte ho na displeji. Takže to jenom k tomu malému displeji, proč jsem si to já nainstaloval, dokázal bych bez toho úplně v pohodě žít, zvykl jsem si po pár dnech na tu Teslu takovým způsobem, že jsem prostě váhal, jestli se tam vůbec dám, ale za mě teď to tam mám a není to tak špatný. Jo? Že můžete žít bez toho, ale není to špatný ani s tím, tak jako zase jsem hračička, zase mám rád jako něco si tam sám jakoby udělat na tom autě, jo, takže tohle to mě baví. OK, tak to asi, co se týče infotainmentu, si myslím, že vyčerpávající. Tyhle ty věci okolo uděláme někdy jindy, já vám ukážu nějaký hraní a takový ty blbosti, třeba předtím uděláme nějaký tu světelnou show, to bych vám taky ukázal, to úplně přesně nepatří do toho infotainmentu, ale díky tomu to prostě třeba ty děti baví, děti se těší do auta, kluk si s tím zaprdí, hele, jdeme před bilu, on si v tom sedne a dělá si prdel z lidí, jo, je to fakt pecka. Je to zase nějaká trošku přidaná hodnota k tomu, jo, nebudu o tom nějakým způsobem diskutovat dlouho, pak si to ukážeme si, jak se hraje na tom a co to nějak umí. Takže jo, tohle za mě, co se týče infotainmentu, všechno. Zase děkuju, určitě mi dejte odběry a budu v tom pokračovat. Máte se na co těšit, zkusíme to autopilota, zkusíme parkovací senzory nebo ten Vision. Zase nějaký jízdy, bude už i dobíjení a takovýhle věci. Takže tohle všechno zprostředkuju v co nejkratší době. Díky moc, mějte se. Naschledanou.